I když řekneš někomu představ si kulicha, jak si představí ve většině případech prostě černý kulich. Stejně jako když se řekne pudlu, jak si představíš bílý pudlu. To je pravda. To je pravda. To mi nikdy nevyšlo. Talíř si taky představíš bílý v hlavě. Lednice? Taky bílá. Co pije kráva? Vodu. No to jsem zapomněl na tohle. Yes. Čus, tady Láďa, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to další díl ze série mých konfrontací a je to s hostem, o kterého jste si hodně psali a není to nikdo jiný než Dom Skywalker. Čau. Čus. Vás taky zdravím. A pokud jste ještě nedali odběr, určitě odejte a ještě jednou připomínám slevy na ladislavsvěně.cz po vánoční výprodej a je tam i nová sekce Bazar, kde prodávám věci, které už nenosím. Za hubičku. Skoro za hubičku. O čem se budeme bavit, jako první taková otázka, která mi přišla jako na snadě je, jak ses dostal k těm videím, protože ty jsi začal točit, ty jsi začal pracovat ve Street Sportline, začal jsi tam točit nějaký videa o teniskách, Já předpokládám, že předtím jsi neviděl svou kariéru jako člověka, který bude natáčet videa. Úplně neviděl jsem tak, jakože, že budu natáčet asi videa někdy, i když jsem natočil, já jsem dřív docela dosledoval YouTube, tu českou scénu a sledoval jsem i spousta věcí, které jsou dneska jako úplně totální cringe, jakože, že jsem to sledoval, takže by mě všechno zajímalo a chtěl jsem o tom mít přehled. A v té době, kdy jeli Let's Play, takhle jak jsem dokonce natočil asi 3 Let's Play, který jsem ale nikdy nevydal, protože to bylo takový jako strašný, hlavně jsem jako neuměl úplně nějak moc dobře editovat, takže to bylo takový to. Co se točil? Tyhle, kámo, tehda, vím, že jednou určitě byl, když vyšel Slenderman, Tak byl Slenderman. GTAčko, San Andreas Multiplayer, jsem hrál docela v té době, když už vyšla 4, protože já mám rád jako... Tak to už je hodně dávno. Nejoblíbenější série, jakoby GTAčka celkově a kdo jsem hrál, i když byla 4, jak jsem hrál San Andreas Multiplayer, jako roleplay nějaký, kde si jako imitoval skutečný život. Ale, aby jsem se dostal k tomu, i když jsem natočil nějaký videa, tak jsem nikdy nečekal, že asi budu to, ale zajímal jsem se o tenisky od roku 2007, dejme tomu, hrál jsem basket, poslouchal jsem hip-hop, takže nějak přirozeně k tomu došlo, že jsem se z toho, kdy jsem chtěl mít jenom hezký tenisky, jsem se začal zajímat i jak se jmenujou, co jsou zač a tak dále. A pak jednou, když se otevírala Senovážna, tak mi zavolal Dušan, kterýho jsem v té době ještě neznal a doporučil mě vlastně kamarád z Brna, s kterým jsme dělali FreshPickups.cz, to byl takový web o teniskách a předtím jsem dělal s Adamem Shadow, zdravíme do Brna, SneakerMag.cz a Dušan mi zavolal, že by se se mnou rád sešel, že slyšel, že se zajímám o tenisky, že potřebuje někoho na té prodej, někdo tomu rozumí. A vlastně Homer dělal předtím v Bratislavě a už natáčel nějaký videa o teniskách a pak fakt nějakou krátkou chvilku po tom, co jsem tam dělal, tak jsme to začali dělat tady v Praze s tím, že já jsem začal jako kameraman, že jsem natáčel Homera, ale vlastně jak jsem k tomu vždycky měl taky něco říct, tak jsem vždycky spoza kamery něco mumlal a takhle. Hlavně tam fungovaly mezi náma jako joky a tohle a spousta lidí se pak na ty videa koukali i kvůli tomu, že jim to přišlo vtipný, že tam říkáme nějaký řeči a tak. Takže takhle jsem se dostal jakoby úplně k tomu vlastně, co teď dělám. A jak dlouho jsi tam dělal jenom prodavače a než... Hele, podle mě... Nebo i dostal se to do fáze, kdy už jsi tam vůbec nedělal prodavače a točil se jenom videa? Vlastně dělal jsem prodavače, potom jsem chvíli dělal, že jsem posílal objednávky a nějak jsem přerovnával sklad a takhle. A do toho, že už jsem nedělal vůbec na prodejně, se dostalo až na to vlastně, když vznikl Mac v podstatě. Natáčeli jsme tyhle videa o teniskách a už dlouho jsme si říkali, že to chce něco jako pestřejší, že to nebude jenom o teniskách, ale bude to nějak shrnovat trošku tu street culture. A v té době, kdy lidi psali, že je to vykradený komplex a tohle, tak samozřejmě to byl vykradený komplex, protože to je platforma, která funguje, prostě je to celosvětový. A my jsme řekli, že zkusíme něco takového dělat pro Českou, furt jsme o tom mluvili a dokopal nás tomu vlastně až Matěj Kretí, který nám prostě jednoho dne řekl, že hele, zítra buďte tady v tolik, jdeme točit, to nám točil ještě Vasil tehda. A tak jsme natočili první News from the Streets a ty první myslím, že nevyšly nikdy, ale pak už jsme to začali dělat nějak jednou týdně. Pak na to přišlo, že dvakrát týdně a pak vlastně jsme se dostali do stádia, kdy už vlastně Novářná měla nový kancel, který byl hned vedle obchodu
v nějakém druhém patře, ty jsi tam byl vlastně párkrát. Tak tam jsme měli takový svůj kuplo, kde jsme měli prostě jakoby kancel, kde jsme to připravovali ty news a takový malý studio, kde už jsme jako se dostali do toho stádia, že jsme každý den natáčeli News from the Streets, i když kecám, ne, vlastně byli dvakrát furt tam ještě a pak až nějak se to dostalo, že každý den plus ty vedlejší, ty, že furt třeba vlastně, kde jsme točili o teniskách, tak se to přesunulo na Mac a jmenovalo se to Sneaker News, kde jsme mluvili i vlastně o teniskách, který neměl jenom ten Street Sportland. Tehdy jsme natáčeli to, co přišlo, nebo to, co jsme věděli, že budeme mít, a tady jsme celkově ty nahromaděné informace za ten týden. A věřil jsi tomu tenkrát, když jste to jako vymýšleli, že by se z toho fakt mohla stát jako internetová televize v úzovkách? Hele, věřil jsem tomu, akorát, jakoby, já nevím, aby to neznělo blbě, ale zároveň jsem byl takový jako mladej a blbej a vlastně asi jakoby, když se kouknu zpětně, tak jsem do toho nedal úplný asi maximum, což mě jakoby dneska trošku štve, já jsem si říkal, že to mohlo být takoby úplně jinde, ale ono stejně ve finále u takovýhle platformy nebo prostě u tady toho, u tady těch videí záleží, jak velký máš to publikum na to prostě a ty lidi jako nedonutíš zajímat se o tu street culture, víš, a zase nechtěli jsme... Zároveň ale jako... Takže tak hodně lidí poslouchá rap. To jo, no. A tady ty věci všechny se točí kolem rapu, takže... Nebo takhle, já jsem třeba přistupoval... To bylo, proč já jsem si myslel, že třeba ty moje videa můžou mít fakt jako slušný čísla, protože jsem viděl, jako viděl jsem čísla, co tady mají prostě český rapeři a říkal jsem si, tak prostě ty lidi jsou na YouTube, koukají na český rap na YouTube, tak pokud budou koukat na nějakýho český YouTubera, když poslouchají tady ten rap, tak... Jakoby já jsem docela na snadě, nebo tak jsem si to logicky jako odvodil a z toho vlastně mi přijde i logicky, že by se mohl koukat i na ten Mac. No ono, tam šlo o to, že vlastně každý ty News from the Streets, každý ten díl obsahoval dění vlastně z celého světa v podstatě za ten týden, tudíž tam byly namixovaný přesně i tenisky, nějaká móda, třeba nějaká jako technologie a tohle. A ono možná jako spoustu lidí nebavilo se to třeba proklikat, nebo ví, že věděli, že tam je třeba něco o hudbě. Pokud tě to nezaujalo. Z začátku přišlo problém, že se to jmenovalo třeba News from the Street 23, čísla, víš, no, že jsi vlastně vůbec nevěděl, co tam jakoby bude. To byly věci, na které jsme přicházeli potom jako později, protože přece jenom když jsme přešli z toho, když jsme natáčeli videa o teniska, když jsme měli fanoušky, kteří na to koukali vlastně pokaždý v pátek, když to vyšlo a byli to v podstatě furt ty stejný lidi, no, tady už to targetovalo i na nový lidi a tak, a pak jsme samozřejmě přicházeli na to, že to ovlivňuje thumbnail, tagy, název videa, že existuje něco jako clickbait a tak dále, chápeš? My jsme jako předtím nebyli jako youtubeři, že bychom to řešili tak do mrtě úplně, že, aby to bylo prostě správně udělané, aby to přitáhlo ty lidi třeba. Co, nebo kromě videí a tvojí práce, co děláš jako ve volnu, co lidi třeba by nemuseli vědět? Máme ještě značku Skeda vlastně s Adamem, o kterých si taky asi něco potom řekneme klidně. Takže to řešíme ještě, mezi tím scházíme se vždycky po práci, kde vymýšlíme, tak dávám si taky kreativní večery, samozřejmě to obnáší jako spousta řešení, jako, že musí řešit věci, ty to ví s vlastním merchem. A ty jsi z Prahy? Já jsem z Prahy, narodil jsem se v Praze. Ale mám třeba jako vlastně 50, přes 50% mý rodiny jako žijou na Vysočině. Nevyrůstal jsem tam úplně, že by se tam to, ale taky jsem dost část toho dětství zažil takhle jakoby na vesnici. Já jsem za to rád, protože to podle mě se i podepsalo trošku na mém chování. Trošku bych řekl. Kolik máš kolem sebe tady v Praze lidí, kteří se narodili v Praze, myslíš? Jakoby byli to lidi jako většinou ze základky, no, jasně, no. Ale s tím už se jako nebavím, nebo jako s pár lidma, že se potkám, nebo občas něco napíšou, ale takhle jako... Takže to pravda, že je to fakt málo lidí, že? A tak to je jasný, že jako hlavně ty mladí lidi, nebo jakoby ta naše generace, tak pro ně to velké město jako je jasný, že se stěhujou a tohle, už tehdy to pro spoustu lidí bylo jako to. Ale jsou i lidi, kteří se stěhují z Prahy jako pryč, že jo, protože je to tady na ně třeba moc rychlý, smrdí to tady a podobné věci. Přesně. A co ta hudba, co posloucháš? Posloucháš rap asi? Poslouchám rap určitě, ale jsem odchovaný na roku hodně. Od táty, ale poslouchám, já jsem jako žánrově neomezený, já si dokážu poslechnout fakt jako skoro cokoliv, že dokonce i klasickou hudbu si občas to a mám rád i hodně, to mám jako fakt hodně rád takový ty filmový, ty podkresový takový ty, ale že já nevím, třeba Hans Zimmer a tohle to, co dělá, víš, takový ty jako filmový, fakt to. No jasně, já to mám rád, protože pro mě je to
hudba, která... A to moje posloucháš. No jasně, takže... jakmile ve mně hudba vyvolá nějakou emoci, tak já to mám rád. A v tý, tady zrovna v těch filmů... To máš spojený s tím obrazem. Těch, ale i spoustu skladeb jakoby jsem poslouchal a ten film jsem neviděl. Mm-hmm. Ale dokážu si představit třeba v jaký situaci to je, že tam jde poznat, víš, že je to smutný, je to takový, že teď najednou to poslouchá a říká si, jo, tak teď tam ten týpek prostě vstal z mrtvých a jde se pomstit a tohle. A ten rok posloucháš jaký? Starší kapely, hodně třeba jako mezi moje nejoblíbenější Led Zeppelin, Guns N' Roses. Na Led Zeppelin jsem byl, tyvo, jo? Jako dítě. Fakt, tyvo, kde? Normálně v tom, na hokejový Spartě, já nevím, Tesla Arena se to jmenuje. Fakt, jo, tyvo, já to teď nevím. A to mi bylo tak 7, no. Byl jeden den, tady byli Deep Purple a druhý den byl Led Zeppelin a můj táta vzal ségru na Deep Purple a mě na Led Zeppelin druhý den. To je krutý. Ale pak mám rád jako třeba i Beatles mám rád, ale třeba z té jako vlastně z té britské scény mám třeba nejradši The Who. Mm-hmm. To je vlastně, když někomu pustí nějakou písmu, tak oni to všichni znají, kriminálka Miami, Las Vegas a co je to, New York, tak vlastně všechny ty písničky, které jsou, tak to jsou od jedné kapely a to je The Who. A oni byli dost jakoby zastíněný celkem těma Beatles, že Beatles byly taky jako hodně mainstreamový, ale furt skvělý a ty divu, to byla třeba kapela, která úplně jako začala takovou tu zpětnou vazbu a tohle, že začala ty kytary házet do těch a takhle. A fakt je to hodně, linky nemám rád, fakt kámo, to bychom tady byli hrozně dlouho. Já jsem taky jako poslouchal rock docela dost pak a poslouchal jsem jako Nirvana a takhle takovýhle věci, jako když jsem byl menší a pak jsem začal poslouchat prostě rap v podstatě jenom, ale teď jak jsem si zaplatil Spotify vlastně, i tam můj playlist, najdete v popisku videa, tak tam se úplně skvěle hledá takhle právě hudba jiných žánrů a našel jsem si tam, ale spíš než nějaký tvrdý rok, jako se mi tam líbí takový ty indie jako kapely, překvapivě, jasně, se mi to fakt líbí. A tak to já taky to, já většinou jako na nový písničky, na nový písničky, který neznám, ale jsou starý, většinou narazím tak, že koukám na nějaký film. Pak si najdu ten soundtrack k tomu prostě ten list a je to skvělé. A s těma kytarama je to docela prdel, minimálně v Praze jakoby přijde, že dřív jak tady byla taková ta komunita hipstrů jakoby kolem Krymský a teď fakt ty hipstři, co se prostě hadry ze sekáčů, mi přijde, že se pak nějak jako reformovali a tak se jako rozpůlili, půlka z nich začala chodit na techno a druhá půlka z nich začala chodit na rap. Je to a možný. Jakoby poslouchají rap a přijde, že ty lidi, nebo tak to vnímám aspoň u sebe a předpokládám, že já jako, že to není náhoda a nejsem jediný, kdo to tak má. Že jsem naopak, že ty lidi, kteří prostě předtím poslouchali prostě 15-10 let rap, teď začali nosit prostě, nebo nosit, poslouchat i třeba právě takovýhle věci. No, třeba vím, že jsem tě potkal na koncertu Jamesona, což je jako v podstatě takový... Mězová Karolina teda hlavně. Takový tak, jako to. Indie funk a potkal jsem na spoustu lidí, který jsem dřív potkával na rapových mejdanech, že jo, přitom je to taková jakoby hipster hudba. Je, no, a vlastně jako... i ta jakoby fashion kolem toho rapu by teď přijde taková, ono, jako, ono třeba, když to převzali, by to tak přijde. Když se budeme bavit, jakoby třeba, když si vezmu ten rock, tak je... O stylu, co se měli bavit. Ono je spousta takových těch písniček, který vlastně každý zná je z filmu, zná, já nevím, jestli někdo jezdil třeba na tábor, tak to tam pouštěli jako ploužáky, prostě na Knockin' on Heaven's Door od Guns N' Roses a tohle. A každý typ, jakoby to zná a ono, když, jako, když si to vezmeš, tak kdo má rád jakoby hip-hop nebo takhle, tak hip-hop vznikl z něčeho a vlastně jakoby všechny tady ty moderní, ty, tak všechno vzniklo z blues v podstatě. No jasně, logický, ale, ten, já, ale já mluvím teď... Já vím, o čem jsem mluvil aktuální teď. Jako o těch aktuálních věcech, že by to přijde jako zajímavý sociologicky dost. Že vlastně dneska jakoby hip-hopový lidi v uvozovkách, jako co poslouchají rap, taky začali nosit prostě mrkváče a ty vole. A ono je to taky dost i tím, že v dnešní době ten hip-hop a rap už je jakoby hlavní žánr v podstatě. No jasně, no. To jakoby na to taky mělo. To je prdel, to si pamatuju, že ještě před 10 rokama, když někdo vydal nějakou desku, tak třeba se řeklo, no a tady tu desku by třeba mohli poslouchat i lidi, co neposlouchají rap, což bylo tenkrát jako dobrý, protože to znamenalo, že by to mohlo chytit ten mainstream. Jasně, no. A dneska je to naopak, když se řekne, tohle desku budou poslouchat lidi, kteří neposlouchají rap, tak to naopak znamená, že to bude underground. No jasně, no. Což je prdel, ty vole. Je to pravda, tohle, no. Když jsme u toho stylu, proč furt nosíš kulicha i v létě, ty vole? Protože je mi to pohodlný nějaký. Jsem s tím žitej, líbí se mi, jak to vypadá. A v létě proti prostě není jakoby vedro na hlavu. Není.
A už se na to zvyklý, ale zároveň v létě nosím jako kšeltovky, občas chodím i bez čepice, ale nevím, prostě je to takový můj... Signature jako. No ani ne, takže bych si říkal, že tyjo, bez kulicha to nebudu já, no, ale prostě většinou mi to tak doplní ten look, že jsem na to zvyklý, líbí se mi to a jako vzniklo to úplně nějak, jako že jsem... Myslíš, jako zvykli se jaké vidět? No, asi možná trošku, jako že fakt... Že se možná cítit jako ten nějaký určitý outfit s tím třeba cítím jako kompletní, yes, nebo tak, víš. Ale vzniklo to prostě úplně, že jsem jenom nosil kulich, pak jsem si ho začal ohrnovat a pak najednou koukám, tyva, uběhly 3 roky, nosím to v létě, na jaře. To je hláška, kterou jede každý. Jasně, a to jsi měl videa, jo? Jo, no teď jo, však, proto to říkám, že jo. Ale to je kuriozní, že to nosíš v létě, jako moc lidí v létě kulich nenosí. Nenosí. Uvědomuješ si to. Budu. Hele, a proč, vole, když to je takhle pro tebe ta signature věc, ty kulichy, proč, jakoby, nebo já bych si koupil nějaký, prostě, že bych měl svůj nejdražší věc, prostě víš co. Ale... Jsem to úplně řekl šíleně, tu otázku. Ale pochopil jsem. Pochopil jsi to. Hele, mám jako nějak třeba off-white kulich nebo takhle, ale stejně jako nejvíc jsem spokojený vždycky s tím černým obyčejným, koupil jsem někde v HM-ku. Kámo, to jsou moje klíče od schránky. Sorry. Takže když máš ten kulich off-white, tak je to nepříjemný, že už je to jako moc výrazný? Že nechceš, aby ten kulich byl zas tak výrazný? Záleží, co mám na sobě asi. A vlastně k nejvíc s tím věcem, co nosím, jako pasuje černý, obyčejný asi. Ale vezmu si, někde máme nějaký jako Carhartty, že olivové, pískové a takhle. A pak mám, jako, že jsem si objednal někde z AliExpressu prostě jako spoustu barev. Že tam je prostě svítivě oranžová, je pramek, popelář totální a tak, ale prostě nejde se mi baví ten černý, to je takový klasický prostě, víš. Takže on je to fakt, že mít na hlavě výraznou věc, jak jako... Ale třeba oranžový jsem jednu dobu dost nosil, takový ne úplně ten výrazný, ale jsem oranžový. A prostě ten černý kulich, to je prostě basic barva kulichu prostě. Je jak bílý tričko prostě, nebo modrý džíny, víš, je to taky prostě klasický. I když řekneš někomu, představ si kulicha, jak si představí ve většině případů prostě černý kulich. Stejně jako když se řekne pudlu, jak si představíš bílý pudlu. To je pravda. To je pravda. To mi nikdy nešlo. Talíř si taky představíš bílý v hlavě. Lednice? Taky bílá. Co pije kráva? Podu. No to jsem zapomněl na tohle. OK. Ale když jsme u těch kulichů, tak ty jsi součástí značky takový. Jsi to skeda, děláš to s kámošem, s Adamem. S Adamem a Maroš, grafik ještě od nás v Učepu, který pomáhali jak šobě s nějakým grafikama. Jak se to stalo? Protože původně jsem myslel, že to je jako nějaký Adamův merch a nepůsobilo to ze začátku nějak, že by to mělo být nějaký velký. Hele, vlastně Adam to začal dělat nějak, když my jsme vydávali druhý merch marketovej. V Mac Marketu, když jsme vydávali druhý merch, takový ten Cartoon Network, tak Adam mi přinesl tehda nějaký svoje dvě první trička, což byl Rodman, který vypadal tehda úplně jinak. Ale pak, když jsem začal dělat ve Foodshopu, tak Adam řekl, hele, nechceš mi s tím pomoct a nebo jako nějak vymýšlet něco, být toho prostě součástí. Já jsem řekl, jo, why not? Jako vždycky mě bavilo nějak vymýšlet nějaký designy a takhle přemýšlet nad tím, co lidi může bavit za půl roku a takové věci. Vlastně nějak jsem ho dokopal k tomu, ať začneme nějaký ty designy jako dávat ven. A vlastně se z toho stalo. Jakoby, víš, nejsme brand, jakoby, protože furt jakoby, jsou to prostě jako natisknutý trička, ty trička nejsou naše. Což jsme se takhle chtěli dostat do toho bodu nějak, ale stejně ve finále tady v Čechách jako lidi chtějí tu věc co nejjednodušší, co nejlevnější a chtějí co nejrychleji. No, takže budou nějaký jako cut&C věci, ale budou třeba jenom dvakrát do roka, že tam budou třeba kalhoty, tričko, nebo nějaký pack triček třeba, že tam bude jako černý, bílý, šedivý a bude mít třeba jenom vyšitý skeda a bude to za nějaký jako přijatelný peníz, ale bude to náš vlastní střih a tak. Ale byla to Adamova značka původně, no. Takže tak a dostal jsem se k tomu, že jsem začal dělat ve Foodshopu. A budeme mít třeba tenhle rok na Teezu, budeme mít kolabo s týpkem, který dělá tenhle rok, má kolabo s Black Scale ze značkou. Pro I Love Makonena dělal design na merch a myslím, že Lil Pumpovi něco dělal, což je docela to, že jsme docela dobrý čas se mu ozvali. A ještě si říkal jedno kolabo, že tam bude. A ještě jedno kolabo tam bude, což bude
s klukama z Megu, o tom mluvíš, bude vlastně tričko trošku zase na týzu, že lidi, kteří sledovali Meg od začátku, jsem si zjistil, že ona spousta těch nových těch jakoby ani neví, že jsem byl jakoby v Megu, mi přijde. Fakt, že vnímá jako Forgena a Homera jako to. Tak každopádně to tričko bude zase vintage, přesně jako byl ten Rodman, takový to přesně to rapový a takhle. A bude to vlastně odkazovat na nás s Homerem, jakože to je to duo, duo. Yeah. Ale tím trikem s Homerem se dostáváme k tématu, na který se ptali nejvíc úplně nejvíc všichni lidi, který zajímá všechny, a nevím, jestli se to někde úplně řeklo jako... Já jsem se na to vyjadřoval v tom moment, kdy jsem vlastně odešel z Megu, ale stalo se to. Hele, nějak vlastně prostě s Homerem jsme to začínali. Dokopal nás tomu teda Matěj Kretík, byl tam s náma celou dobu, ještě přitom Dušan, který to taky podporoval vlastně peněžně z začátku a všechno. A nějak jsme fungovali a pak prostě jsme se dostali do momentu, kdy ne, že bychom si s Homerem nerozuměli, ale třeba vlastně v ten moment, kdy už to bylo takový hardkorový, tak jsem se dozvěděl, třeba Homerovi vadí, že, jakoby, že jsem negativní a tohle, a nebavilo ho úplně jakoby se mnou pracovat, protože Homer je takový, jakože, víš, je šťastný a nemá rád jakoby negativní lidi, což já chápu, ale bohužel v tom Megu byl vlastně předminulej prosinec, tak se to dostalo do nějaký fáze, kdy jakoby najednou jsme se z pozice toho, kdy tvoříme content, vymýšlíme ho, natáčíme ho, tak jsme se dostali jakoby do bodu, kdy jsme najednou byli jako obchodní partneři toho. A najednou jsme museli řešit věci, jakože, že to nevydělává a že je potřeba na zaplacení tohodle a tohodle. A byl z toho stres, já jsem kvůli tomu byl prostě jako takový negativní trošku, když jsem se snažil, ne, protože já se snažím být jako fakt co nejvíc pozitivní. Protože jsem měl období v životě, kdy jsem byl negativní a hrozně mě to sralo. Protože jsem byl nasený vždycky sám na sebe. Ale prostě tady z těch všech okolností, co se tam děly, tak jsem byl nějaký to, Homerovi to vadilo. A pak najednou v lednu se stalo to, že vlastně se, jak bych to řekl, vyústilo tohle všechno v to, že najednou si řešilo to, jakoby, že nejsou úplně peníze ani jakoby na to, aby jsme zaplatili sebe. A jako zpětně to vlastně byla jakoby naše chyba, protože přece jenom jsme to vedli my s Homerem, což jakoby uznávám, ale zároveň z toho všeho, v tom, jak jsme všichni byli jaký nervózní z toho, tak prostě bohužel se stalo to, že to vypadalo, že jsme se úplně nejvíc hádali a takhle. Třeba s Matějem jsem měl takový období, že mi přišlo dost, třeba měsíc, potom dva měsíce, že mi přišlo, že jsme na sebe fakt jako nasrný, že Matěj byl takový zklamaný, jakoby, že nečekal, že to zbalím. Já jsem byl nasraný na ně, protože jsem se cítil jako takový jako nějak ublížený, nebo to, že, jakoby, že jsem tady něco dělal a prostě chci peníze, které jsem si vydělal, ale zároveň musím mi uznat, že to naznačovali, že tady to k tomu dojde. Ale teď už jsme jakoby se všema v pohodě s Matějem. Když si uvědomím zpětně, tak Matěj je člověk, díky kterému jsem začal natáčet nejvíc. Jako, kdyby nebylo asi Matěje, tak natáčíme do dneška jako s Homerem možná releasy a možná mluvíme o tom, že jednou chceme udělat něco jako Mac, ale Matěj byl ten člověk, který fakt jako nás chytil za ten límec a odtáhl nás někam, aby jsme to prostě natočili, že to musíme přestat mluvit, ale musíme to dělat. Ale tohle byl prostě hlavní důvod, no, je to takový, a i tam byly takový dohady o tom, že jsme byli možná všichni taky zklamaný, že to byl bod, kdy to nějak jako nefungovalo úplně, měli jsme o to všichni, to všichni jsme z toho byli zklamaný a ta atmosféra celková už tam byla bohužel taková, no. Nějaký takovýhle projekt musí mít tvrdou strukturu a tam nebyl člověk, který by se taký o to... manažer prostě. No, ale jako člověk, který by se o to staral z nějakého jako PR hlediska, dělal by jako nějaký jako trade marketing, že by domluval ty spolupráce, protože my ani jeden s Homerem jsme to nedělali. Pak na poslední chvíli, když jsme viděli, že teče doba, jak jsme se jako snažili, ale tím, jak jsme to nikdy nedělali, jak nás většina jako firm nebo nějakých těch nás poslali do prdele, nebo jako něco tam třeba proběhlo. Tak on říkal i Matěj Kretík teď v podcastu u Jiry, že jako je strašně těžký pro tenhle formát se nějaký firmy. Je, bohužel. No. Ono, je na to málo lidí si ještě, myslím, kteří to sledují a hlavně ještě v tom Česku jsme na to hrozně mladý, podle mě, na tohle. Že víš, že... Že ta kultura je mladá. No. A co na to říkáš teď, jak ten Mac vypadá?
jde na tom trošku vidět to, že furt jakoby nemají úplně jasno nebo nevyřešili to, co dělat, aby to fungovalo, ale já bych sám nevěděl, takže jakoby to nemá vůbec žádný, neupadlo to od té doby, co jsem odešel, jakoby nevnímám, že by to nějak extrémně upadlo, je tam Forgen, je tam Benny a to jsou lidi, kteří jsou proto zapálený hrozně, dělají to rádi, jde to na nich vidět. Forgen člověk, který lidi jako si dělají prdele, že je cringe a tohle, cringe sice, ale to je ten jeho prostě entertainment. Hmm. To je prostě ta jeho hlavní stránka toho, proč ty lidi baví, víš co. Takže... Já si myslím, že já bych třeba věděl, jako jak ujmout takovýhle, jak to uchopit, tím to produkt. Ale zas nevím, neznám tam ty jako okolnosti, víš, že možná to, nešlo. Z, jako. Z toho YouTube hlediska je tam pak taky těžký to, že prostě ty videa vychází každý den. Ten Mac může natáčet úplně o čemkoliv chce. Teď třeba, když dáme půjčopu, tak poznávám jako tu změnu. No jasně. Ne, že by mě to bavilo mý nebo něco, ale je to prostě něco jiného, protože dělám, starám se o kanál, který je komerční. No prostě jasně. Patří obchodu, takže tam jako spousta věcí nemůže zaznít, nemůžou být úplně tak, jakoby, je to furt autentický, není tam nic, že by to bylo tlačený, že by mě tam někdo nutil, že musím říct tohle, ale je to prostě jiný. V tom Megu jsem mohl říct úplně, co jsem chtěl, nemusel jsem nad tím přemýšlet, ale tady občas se stane, že něco může znít ani tak, jak nechci a někdo na to může být nasraný. Já s tím jsem se taky setkal, že jsem točil pro Red Bull nějaký videa, to je... jako. Ty teda točíš pro Foodshop videa a baví tě to ještě jako točit prostě v botách a v hadrech? Ale baví mě to. V podstatě ono, jak se to všechno mění, mění se ty trendy v teniskách, mění se trendy v oblíkání, takže ono to není nikdy úplně jakoby to stejný. A mě to baví sledovat jako samotnýho. Ale když jsme u toho Foodshopu, a tak ty si dělal, ty děláš ve Foodshopu, dělal si i ve Street Sportline. Tady jsou jaký 3-4 velký prostě krámy, který nějak fungujou. Přijde ti to jako nějakým způsobem prostě udržitelný, jakože nevím, mě prostě nepřijde tady, že je tady tolik lidí, kteří nosí tyhle hadry nebo tyhle boty, že je to natolik zajímá a mají takovou kupní sílu, aby to prostě nějak dlouhodobě furt rostlo. Víš, ono tady to třeba s těma věcmi, že tady není tolik lidí, tak to je nejjednodušší systém, který jakoby nějak měl fungovat, teď už mi přijde, že tak nefunguje ze stran značek, tak bylo to, že každý obchod měl mít něco jakoby jinýho z těch speciálních věcí, na který lidi třeba čekají. Ale třeba to stejný, v podstatě to, co jsi teď řekl, tak než jsem začal dělat ve Foodshopu, jak jsem si říkal, že vlastně jakoby, víš, Foodshop, Queen, Street Sportline, Fresh Label, třeba Fresh Label teda popravdě už od začátku pro mě měli úplně takovou jakoby jinou cílovku lidí. Nechci říct jako hipstři, ale taky prostě jako jiný lidi. Mm. Že vlastně jakoby do Fresh Label super nejdou lidi si koupit tenisky. Takhle bych to řekl. I když je tam mají, jako koupí si je tam lidi, ale není to obchod, kam lidi jdou vyložit na tenisky. Ale když nepočítám jako ty obrovský řetězce, jako Footlocker a takhle, tak teda Queens, Foodshop a Street Sportline, v té době, kdy jsem dělal ve Street Sportlineu, tak jsem si říkal, že je to vlastně všechno stejně. Ale pak, když jsem začal dělat ve Foodshopu, tak jsem si říkal, že třeba Foodshop prodává hrozně do zahraničí. Takže myslíš, že za 10 let tady ty všechny obchody jako budou ještě? Já si myslím, že jo. Myslíš, že jo? Já si myslím, že jo. Okay. Že oni hlavně ty obchody, i, víš co, kdyby ti měl krachnout biznis, tak se radši přetvoříš do čehokoliv, než aby ti krachnul. Je to možný, jo. Takže pak je to o tom obchodu, který... Já si myslím, že už to je strašně moc tlačení, že ty značky to tlačí strašně moc a že se to musí prostě přehltit. Mně přijde, že lidi si kupují jenom trička a jako tady to, jako nikdy si nebude jako lidi obecně kupovat prostě. A tak boty si, že... každý měsíc, víš co? Já si myslím, ale že zároveň to prostě splaskne. Boty jako. Lidi budou potřebovat vždycky. Budou, ale ne tolik jako. Asi ne, ale... Nepotřebuješ tolik bot. Myslím si, ale jako to už je tady hrozně dlouho, takže lidi chtěli mít hezký věci, jsou tu lidi, kteří chtějí mít limitované věci, jsou tu lidi, kteří chtějí mít věci jenom kvůli tomu, že ta konkrétní věc je drahá. Ale ty krámy přece žijou z těch jiných věcí. No, žijou z toho, že ty věci prodávají přece. Jasně, ale jako tak je dobrý, že máš nějakou limitovanou věc, ale to je spíš jako marketingová věc pro tebe, ta ti zas tak do toho obratu přece nepromluví, ty potřebuješ prodávat hrozně toho jako shitu. To jo, ale ty lidi táhne, jakoby
ten obchod má je takový svůj sex appeal kvůli tomu, co on má, když vědí, že se to vyprodá, tak na ten obchod nějak ty lidi koukají. Ale nevím, myslím si, že to musí nějak splasknout. I teď jsem se bavil s Martinem, byli v Paříži na Fashion Weeku a říkal mi, že všechno jako je prostě stejný, prostě každý dělá potisky. Ale tak trička, to už tu bylo, prostě tisknutý merchový trička, to už tu bylo, když byly kapely a všechno má ten spirálový. Já vím, a teď to dělají prostě. Jo, ale tak to zase odejde, chápeš? No. Sám si v posledním videu, kdy jsi měl to, tu Helmut Lang, Mikno, jak jsi sám říkal, že ty merchový věci, a to je prostě období, kdy jenom, to nejde. Jenomže pak přijdou nějaký věci, které nejsou také nositelný a to už jako víš co? Jako lidi, co si kupují trička s potiskem, tak tolik neprodáš košil, nebo sak, nebo ne? Svetru. To je jako ne, no. Tak se uvidí, no. Ještě, čekej, řekni mi tvůj oblíbený tenisky teď, ty vole, no, to už je každý bude zajímat. Hele, nejvíc teď nosím konversky, Chuck Taylory, nejvíc. A nemá to nic společného s tím, jakoby, že jsem sponzorovaný jakoby Converse, protože tam to funguje úplně jakoby na kamarádský bázi. Není okay. To nic, že by jsem nemohl nosit jiný značky, ale nejvíc nosím konversky a Air Force Vapor Maxi nosím. A historicky tvůj nejoblíbenější model je? Historicky jako jednička, no. Jednička je nesmrtelná bota, nejvíc nositelná, ale mám rád jako i spoustu jiných Jordanů, který nejsou až tolik nositelné. Třeba 23, který jsem měl, který bych se na sebe nikdy nevzal. Například. Okay. Tak dík moc, že jsi přišel. Já ti děkuji za to. Vy nezapomeňte dát odběr, jestli vám video líbilo, dejte like, sledujte Dominika na Instagramu. Sledujte Láďu na Instagramu, nakupujte trička. Nakupujte trička na ladislavsiny.cz, všechno je výprodej, mega slevy, je tam i bazar s věcma, běžte to všechno, něco si kupte, mějte se fajn, uvidíme se u dalšího videa. Čus.